Je tady hodně a to je a teď já si ji budu. Babička. Tatíku, na čeště pláš. Tak, babičko, my jsme včera u vás byli. Mám všechny u vás, máme upekli. Štrůdl. Co jsme upekli? Čela. Ty málo mluvíš. A takhle si to dává. Ne, teď mi pokládný člověk. Ne, já ti to tady Matěj takhle. Jo. Tipane, teď mi kouzelné hlavičku a dám ti babičku. Já nechci. A máme gauč, babičko. A je tam takový na trámuč. Takhle nebývá vojáci. Ale bývá.